Здесь никого. Никого не. Не нравится мне. Смотри, кого нашла. Хотя, Мэй, видимо, знает это место. Ты здесь? Все нормально? Так jo, no. Takže k dispozici zatím nemám žádný cíle. Líbí se můj medvížonek. Líbí se ti tvůj medvídek? Počkat, ale teď nemáš medvídka. Můžu s tebou Henry mluvit? No. Tamhle něco je, tam budou nějaký zásoby, ne? Tady nemůžu ani utíkat. Jo, to je ta zase ta sůl. Na stole luk, můžeš vzít jeho. Od něčeho dělat, já střílel po mišeням. Lišní praktika nepovredí. O, já budu mít lučík. Je Clara Croft. Kde je na stole? Na jakým stole? To tady. Ochotničí luk. Stojí popróbovat. Co ho vyzkoušet. Právě si získal lovecký luk s jediným šípem. Dávej si však pozor, šípy jsou extrémně vzácné. Jakmile vystřelíš, musíš si vzít šíp zpátky. Třeba z těla nebo tak. A jo, vím. Nepočkat. Tak. No a co s tím, jako mám zasáhnout dva? Jo. Tak co? Stačí to? Готов? Тогда слушай. Мы знаем, что вот здесь на карте есть радиопередатчик. Линда триангулировала сигнал оттуда. Вислала сигнал, который оттамтуд пришёл перед несколько дней, также слишком много пыли, чтобы разглядеть издалека, но там определённо то, что нам нужно. Линкуем от праху, абychom viděli všechny cesty. Že dostanu nějakou mapu od něj, nebo co? Takže, tady někde je vysílač. Já jsem u Henryho. Jo. Henry, pustně už. Jsem toho nezískal, ale tohle je docela podstatná věc. Radiový vysílač, ty krása, tady je to zapráskaný. Aha. Dostat se tudy dostanu ven, jako. Jo. Tady to nepůjde. Jsou někde čerstvý vzduch už. A tudy taky ne. Ježiš, já to musím oběhnout na celou druhou stranu nejspíš. Dá se tu někde vylíst. A tady je trubka. A tam nevyskočím, že? Jo, tady. Je nějaká voda. Tak. Nevím, proč je tady ta ryta, ale dobrý. Jo, jasně. Tamhle. Ty kráso, to jsem nečekal, hele. To jako ani náhodou, kámo. No pojď. Já to chci, co tam je. To by byla škoda to tady nechat. Co pak to máme? Kotvu? A no, teď zpátky. Už
si zase kašle. Pojď, lezu! Ježišmarja, jsem slez až moc nízko. Tady musím. Jo, můžu skočit na druhou stranu, ne. Tak. Je zase někdo chrchlá, chudák. Byl asi tamhle. Jo, tam jsem předtím byl. Počkat, ale jak se tam dostanu. Já se tady pak někde vylíz, tu vidím. Ne, dolů běž, nezlopně. Ne, dolů běž, tyjo. No tak. No. Něco schovaného. Voda. Ty vás tady udusím asi. Jak mám maximum? K čemu to je? Je zdravý. Kráso. Není vůbec vidět. Už nemám co. Lezu, dělej. Musím použít, nedá se svítit. Tak, kam že to mám jít? Co tady je to taky zavřený? Do prčic. A dá se to projít částečně. Možná, že to pojede tady přes ty budovy. No a pak to doní s Henrym. Nebo to možná šlo i na druhou stranu, ale to pochybuju. No, uvidím, no. Hele, když se dá líst, asi. Ne, dolů. Не бойся, я мирный человек. Что я не старик. Спасибо тебе, это очень вкусно. Мой желудок благодарит тебя. Очкай, хочешь еще садовку? Спасибо тебе. Ты очень ласковый. Так тебя еще вылечим, ну. Ты порядочный и образованный,
Я лично врежу любому, кто скажет обратное. Ты в это не нажранец. Ale je tu čistý vzduch, takže jako... Jestli smůžeš, přinesi ještě jedy, já budu tebe neimověrně благодарен. Který máš, no? Не думал, что есть такие люди, как ты. Зажени успех, ви помочь. Я понимаю, как трудно найти здесь пищу. Так что представляю, через что ты прошел. За твои усилия позволь мне подарить тебе дробовик. Я все равно не могу его использовать. Уверен, что дробовик пригодится такому человеку, как ты. Я же видите того тлустёха. No ale já se potřebuju dostat. Kudy to nepůjde. On mi toho manechal teda. Tak kde jsou ty úspěchy vůbec? Escape? No. Postup tady. Oběti. Výpomoc. Jasný. A abych to nesplet, tak doprava to potřebuju, ne? Když ono to ani doprava nepůjde, co? Do vstřeče. Jo, tady je to zaslepený. Já musím stejně jak list. Ušetřím 100 minut. Potřebuji dostat za to, tady se to dá proběhnout, že asi k Henrymu. No, ale nevím, jestli to proběhnu takhle. Že tady nic nebylo, že jo. Tu kotku, škoda, že nejde použít znovu. No, tady je to zavřený, to je úplně zbytečný. Doběž. Ale maso. Znovu je to strané maso. Zase maso, prej zase maso. To jako kdyby nebyl vděčný, že jo. Tady někde je Henry. Zkusím se dostat na čistý vzduch. Prčic, kudy se tam lete teďka? To bylo těsný. Já mám i brokovnici. Nice. Kde jsem ji sebral? Co jsem ho dostal od Henryho. Jo, to je škoda. No, jíst nepotřebuješ. Ale co pak to tady mám? Fajn, sodovka. Tady voda, pecka. A tudy mám jít. Ježíš, takovou dálku. Co je? On to nejde nebo co? Do parku.
To je docela jako obíhačka teďka. Moc nedá. Sudovka. To je konec mapy, nebo já nevím. Tak dělej, pojď. Tu nechci skápnout. To není to nějaký lezení. Že bych se nadechl, že jo? Musí být nějaká cesta. Dobrý, plechovka. Jídlo není. Jsem bez jídla. Tohle já zdraví. Nepotřebuju. Žebřík, tyjo. Škoda, že nemůžu na ten žebřík. Tu musí být někudy tudy, já už jinak nevím. Kdyby tady byla kotva, tak se zhoupnu, že jo? Nebo mám běžet až nahoru, ale tam žádné schody už nejsou. Proč mi to ukazovalo sem, když sem nemůžu? Nic není. Tady je kamion. Nevidím žádné dveře. To nepůjde, jo?